Dobrý den. První věc, na kterou bych chtěl teda poukázat, moje jméno je Michal Mrkývka a tímto omlouvám kolegu Václava Kučeru, který z pracovních důvodů se nemohl zúčastnit. S kolegou Honzou Vackem jsme k vám přijeli z Brna z firmy ASIO a představíme vám tady produkt ASTTE Rošt. Jedná se o zasakovací blok a čistírnu šedých vod, kterou vám pak představí kolega. To, co tady vidíte před sebou na zemi, je robustní plastový blok vyrobený z recyklovatelného plastu, sloužící především pro zpevněné povrchy, a to především pro ty, u kterých žádáme zasakování. V současné době spousta nejen starostů, ale i ostatních lidí docela, nechci říct pláče, ale jsou takový z toho smutní, že se nám snižuje hladina podzemní vody. Je to především proto, že veškerou vodu, která nám spadne na území, tak tady třeba z nějakých velkých parkovišť u obchodních domů odvádíme pryč. Tak právě pro tyto účely slouží zasakovací ASTTE Rošt. Jeho výhodou je především variabilita a stabilita nebo únosnost. To použití, jak už jsem řekl, je především teda u parkovišť, ale jsou samozřejmě i další využití, jakož jsou třeba nějaké odstavné pruhy nebo další méně pojezdné plochy a také v neposlední řadě je to ochrana kořenů. Když už mluvíme o ochraně kořenů, tak v současné době je takový trend, když vysadíme nějaké stromy, tak je narvat do nějakého betonového květináče o ploše sotva 1 metr čtvereční, kam se ten strom má vejít i se svými kořeny a čerpat z toho vodu a žít. Nejsem botanik, ale myslím si, že takový strom ani snad neexistuje, natož aby z toho dokázal žít. Pokud zasadíme někde nějaký strom a k jeho kmenu uděláme samozřejmě nějakou mezeru, aby měl možnost růst a poklademe tady tyto rošty, tak jedna věc je to, že bude mít neustálou vláhu, ale bude docházet taky k ochraně těch kořenů. V současné době je v Brně se staví nebo jen probíhá nějaká realizace výstavba na Slovanském náměstí, tak tam vyřešili ochranu kořenů tím, že ten strom, který byl zasazen do nějakého ostrůvku, tak zalili betonem. Vyloženě ideální způsob, jak ochránit kořeny před stromy. Když budeme realizovat nějakou cestu, ať je jedno, jestli to bude pojezd pro nákladní vozy nebo pro osobní automobily, je to konstruováno i až do 60 tun, takže může být třeba vyložena cesta, řekněme, před hasičárnou nebo nějaké méně pojezdové plochy, třeba autobusové nádraží, autobusové zastávky a podobně. U této realizace je třeba dbát pouze ohled na to, že ty podkladní vrstvy musí být širší nebo hlubší než u nějakých jiných méně pojezdových ploch, jako třeba u těch parkovišť. Když už mluvím o těch parkovištích, tak je to asi takové nejlepší řešení pro tu výstavbu a realizaci u nějakých obchodních domů, třeba nemocnic nebo u kterékoliv kulturních domů. A to především z toho důvodu, že ten rošt je docela variabilní. Můžeme do něho nasadit trávu, buď to vysypeme klasickým substrátem a zasadíme tam travní směs, anebo už lze ten produkt objednat přímo s vypěstovanou trávou. S touto trávou jde ještě trošku, řekněme, variabilovat a mísit mezi tu trávu také dlažební kostky, což je výhoda při tom kladení, že z těch dlažebních kostek můžeme vyskládat například i parkovací pruhy, nebo vyloženě jenom parkovací místa nechat zatravněné a pojezdové plochy vysázet jen těma dlažebníma kostkama. Při té realizaci je výhodou ten zámkový systém, který nám zajišťuje jak horizontální, tak vertikální stálost, takže třeba v zimním období, když nám napadne sníh a budeme chtět shrnovat ten sníh z toho povrchu parkoviště,
tak by nemělo dojít k tomu rozpojení právě díky tomu zámkovému systému, takže pojezd pluhem je pro tuto variantu zcela běžný a normální a vhodný. Pokud bychom se podívali na nějakou finanční stránku tohoto produktu, tak je třeba se na ně dívat jako na celek i s tou skladbou, která se nachází pod tím roštem, co vidíme na povrchu. Pokud bychom se podívali jenom vyloženě na ten rošt, tak je konkurence neschopný. Ten metr čtvereční nás vyjde na 750 korun. Jo, ale pokud budeme brát do úvahy i tu skladbu, jak třeba vozovky z asfaltu nebo pojezdové plochy z dlažebních kostek, tak se dostaneme na sumu přibližně na 1750 korun za metr čtvereční. A je to přibližně plus minus 10 koruna, jak v porovnání s těma dlažebníma kostkama, tak i v porovnání s tou asfaltovou plochou. Je to přibližně stejné. Je pravda, že u tohoto porovnání je docela složité určit ty podkladní vrstvy, protože něco jiného vám udělá projektant a něco jiného vám zrealizuje stavební firma. Ale ta cena je stejná právě díky tomu, že u těch TT roštů se můžeme dostat až na 50% hloubky té podkladní vrstvy. Z toho důvodu je ta cena naprosto totožná, nebo plus minus stejná na tom metru čtverečním. Co se týče toho produktu, tak je možno v současné době na něj čerpat i dotaci z Ministerstva životního prostředí. Je tam vyloženě vypsaná podporovaná aktivita, výměna nepropustných zpevněných povrchů za propustné zpevněné povrchy. Ta dotace činí 85% na celkové způsobilé výdaje s minimálními způsobilými výdaji 200 000 korun. Ta dotace sice v lednu končí, ale já si myslím, že ta alokace 1 miliarda je tak velká, že bude pokračovat a neměla by být ukončena. Takže obce a jiné státní složky můžou čerpat dotaci na právě tady tyto rošty. Pokud budete mít nějaký dotaz, tak ho prosím nespolkněte a já teďka předám kolegovi slovo a představím vám čistírnu šedých vod AS Aqualup. Děkuji, dobrý den. Tak moje jméno je Jan Vacek. U firmy Asio tak se zabývám nějakými komplexními řešeními, kromě čistíren odpadních vod, čistíren šedých vod a využívání srážkových vod. Tak ještě zahrnujeme, nebo máme v portfoliu celou šíři zařízení, které se snaží pracovat s vodou, šetřit vodu, čistit vodu, upravovat vodu a tak dále. Dneska bych tady chtěl pohovořit o zařízení pro čištění šedých vod. Nejprve by bylo asi vhodné zmínit se o tom, co to vlastně šedé vody jsou. Šedé vody tak jsou odpadní vody ze sprch, van a umyvadel, nebo jinak řečeno odpadní vody, které nejsou zatíženy fekáliemi a močí. Tyhle ty méně zatížené odpadní vody tak je možné poměrně efektivně čistit a znovu využívat pro provozní účely v objektu, například pro splachování, úklid, závlahu a tak dále. Pro tohleto čištění a znovu využívání šedých vod tak máme zařízení, které se jmenuje AS Aqualup. Ten Aqualup tak se skládá ze dvou částí nebo ze dvou nádrží. Je to reakční nádrž a akumulační nádrž na tu už vyčištěnou vodu. Funkce toho zařízení je taková, že ty šedé odpadní vody, nebo teda odpadní vody ze sprch, van a umyvadel, natékají do té reakční nádrže, kde je na nátoku mechanický filtr pro nějaké jednoduché předčištění. Ty odpadní vody po tomhletom mechanickém předčištění tak se akumulují v téhleté nádrži, ve které je umístěný membránový modul. Ten membránový modul zajišťuje to, že nasává vodu přes svůj povrch. Na tom povrchu se filtrují veškeré nerozpuštěné látky, kromě nich i bakterie. A vlastně tahleta přefiltrovaná voda tak je načerpávaná do té druhé nádrže.
tak aby vlastně se ta membrána zcela minimálně zanášela a její životnost zůstala co nejdelší, tak je kromě toho čerpadla na tu už vyčištěnou vodu tam umístěno ještě reverzní čerpadýlko, které vlastně jednou za určitý interval zpětně tou vyčištěnou vodou propláchne tu membránu nebo její povrch zpět do nádrže, tak aby ten její povrch neustále zůstával filtrace schopný. Kromě toho, tak do té nádrže dodáváme dmychadlem vzduch. Ten vzduch tam dodáváme ze dvou důvodů. Jednak kromě toho, že je přiváděn do té spodní části toho membránového modulu a vlastně taky ofukuje povrch té membrány a také ji udržuje ten povrch co nejvíce čistý, tak tam do té nádrže dodáváme kyslík. Ten kyslík tam slouží k tomu, že na té odpadní vodě tak vlastně si narostou bakterie, které biologicky předčišťují tu odpadní vodu a snižují tak zatížení na ten samotný membránový modul. Následně teda ta voda tak se akumuluje v té vedlejší nádrži, odkud je nasávána a dodávána k těm odběrným místům, jako jsou třeba toalety, výtokový ventil na závlahu na zahradu, přívod pro mytí auta a podobně. Pro tohleto čerpání tak nám v tomhletom případě nebo u téhleté sestavy slouží tahleta jednotka, která si nasává vodu z nádrže, dodává ji do systému, je vybavena čerpadlem s tlakovým spínačem, to znamená ve chvíli, kdy poklesne v síti tlak, někdo spláchne na toaletě, otevře se nádržka, tak čerpadlo začne čerpat. Ve chvíli, kdy dotlakuje, systém opět vypne. Tahle ta jednotka, kromě čerpání, tak ještě zajišťuje jednu důležitou věc, a to je vlastně sekundární zdroj nebo zálohování celého systému. Ve chvíli, kdyby byl nedostatek té šedé vody nebo to zařízení bylo třeba odstavit, tak ta jednotka si vlastně díky plováku pozná, že v akumulační nádrži došla ta voda, ten zdroj, a přepne na zdroj jiné vody. Vodu srážkovou, vodu ze studny nebo přímo vodu z řadu. To přepnutí tak probíhá přes volný výtok, to znamená, že nejsou přímo propojeny ty jednotlivé rozvody, tak aby nemohlo dojít ke kontaminaci rozvodu pitné vody touhletou provozní vodou. To znamená, že v rámci toho zařízení tak je ještě přerušovací nádržka, kam je právě dopouštěna tahleta voda z toho sekundárního zdroje. Celý ten proces čištění tak si vlastně řídí řídící jednotka, která vlastně pozná, jaká hladina je v které nádrži a případně upozorní na to, když je bez elektrické energie a tak dále. Jinak tohleto tak je takové modelové zařízení, ty šedé vody tak na to zařízení musí gravitačně natékat, to znamená, že tohleto, co tady vidíme, se standardně umísťuje někam do suterénu objektu, kam ta voda natéká. 80% objektů, které se v současné době staví, tak jsou nepodsklepené, takže nejčastější aplikací, kterou dodáváme, tak je tohle zařízení, ale v podzemních nádržích. Kromě toho, že je možné udělat takhle akumulační nádrž čistě pro ty šedé vody, tak je možné to zkombinovat a udělat velkou akumulační nádrž, kde se jednak akumulují ty vyčištěné šedé vody a jednak tam větší nádrž může sloužit zároveň pro akumulaci vody srážkové. Takže tohleto zařízení je poměrně variabilní a v podstatě co objekt, tak to řekněme originální přístup k němu, a z těch desítek zařízení, které jsme dodali, tak jenom málo které z nich je si navzájem podobné nebo totožné. Takže ke každému objektu se snažíme přistupovat individuálně, počítáme bilance, potřeby vody, tak aby to čištění bylo co nejefektivnější, a to i provoz a potom doba návratnosti. Tak. Já děkuji panu Vackovi a teď tedy prostor opět pro vaše dotazy, máme nějakých 10-15 minut. Takže tak jestli můžu nejdřív dotazy k těm šedým vodám, potom bych zase předal kolegovi kvůli těm TT-roštům. Ano. Kolik stojí tenhle ten systém? Tahle ta sestava vlastně celá, včetně té čerpací a doplňovací jednotky, tak tam je cena kolem 100 000.
Jo, jinak tenhle ten systém je podporován taky dotací Dešťovka od Ministerstva životního prostředí, kdy vlastně se hradí 50% způsobilých nákladů a tam je ta horní hranice, tuším 80 000, plus za každý kubík vody. Jestli se Ano. můžu zeptat, vy jste teda výrobci tady toho systému. Ano. Když ho budu chtít osadit, jste schopni to navrhnout jako systém, jakože kontaktuju vás jako projektanty nejdřív? V podstatě... Jaký je praktický postup, když se... Ano, nás kontaktují jak koncoví zákazníci, tak i projektanti ohledně návrhu toho samotného systému. To znamená, že my spočítáme návrh. Tohle to samozřejmě neděláme jenom pro rodinné domy, ale bytové domy, obchodní centra, ani nevím, prakticky kdekoliv, kde se vlastně využívá v objektu voda. Takže my dostaneme na stůl návrh, nebo po nějaké podklady, ve kterém jednak potřebujeme znát stavební parametry toho objektu, potřebujeme vědět počty osob, aby jsme si byli schopni sestavit nějaké bilance potřeby vody a tak dále. A na základě toho navrhneme vhodný systém spolu s nějakou čerpací technikou a tak dále, kterou doporučíme ať už investorovi nebo přímo projektantovi. S projektantem samozřejmě probíráme ta konkrétní technická řešení, jako podporu pro ně dodáváme nějaké výkresy a tak dále. Pro zákazníka nebo koncového uživatele tak je pochopitelně nejdůležitější cena, nějaké technické parametry, rozměry a tak dále, takže to všechno komunikujeme se zákazníkem. Ten můj dotaz byl vlastně možná ještě trošku konkrétnější, takže je potřeba mít projektanta, který mi to naprojektuje a vy se domluvíte s ním. Ano, v podstatě. Nejde to tak, abych já jako koncový zákazník a máte svoje projektanty? Máme i svoje projektanty, schopni projekt udělat jsme, ale vzhledem k tomu, co je to za zařízení, tak je to vlastně zařízení na vnitřní kanalizaci a nejčastěji se to projektuje spolu s projektem ZTI. Jo, takže pokud někdo, takže pokud někdo tohleto řeší, tak my celé ZTI neprojektujeme, na to kapacitně nejsme vybaveni. Jo, takže my můžeme navrhnout to samotné zařízení, projektantovi ZTI dodat podklady k tomu konkrétnímu zařízení a aby on ho tam do toho svého projektu implementoval. Jo, jinak pokud přijdeme už ke stávajícímu objektu, ve kterém je o tohleto zájem, tak můžeme vyprojektovat, vlastně tam už se jedná o projekt toho samotného zařízení a návaznosti na ostatní sítě a to už můžeme udělat my. Daždicím, tam právě asi bude hodně o ten úpravu toho podkladu, protože když sice budeme mít za ty krásný propustný dlaždice, ale dole to bude udusaný, tak tam stejně nic neproteče, takže si máte nějaký vlastně předpisy, jak se má upravovat ten podklad, aby to bylo zasakovací i dole. Máme, je tam klasická nějaká frakce, řekněme 2,32, samozřejmě zhutněná, potom je tam filtrační vrstva, která je dodávána k těm roštům, aby kdyby třeba na těch parkovištích, když dochází k nějakým úkapům, může dojít nebo něčemu podobnému, tak aby tady tohle bylo tou filtrační vrstvou zachyceno. A následně už do podloží šlo jenom vyloženě čistá voda bez jakéhokoliv znečištění obsáhlého. Tam ta filtrační vrstva má nějaký charakter? Co to je to taková folie, řeknu, no, vyloženě, jo. Můžu se zeptat? Máte zkušenost u těch zatrakných prefabrikátů, když je to využito na parkovací místa, kde po většinu toho dne, když svítí to slunce, stojí to auto, to znamená, že ta tráva nedostává tam k úhynu, nebo se s tím vypořádá? To nedokážu posoudit, jako přiznám se, že v České republice zatím nejsou žádné realizace, jedna je teďka v procesu a další jsou ve fázi projektování, takže vyloženě fyzická realizace v České republice není všechno, je to buď Rakousko nebo Německo, ale vyloženě na stání, které by bylo stíněno, nedokážu říct, ale z logického hlediska, jako tráva je živý tvor, potřebuje slunce, tak asi by to pro ní nebylo jako z toho dlouhodobého hlediska nějak vhodné. Je to vyloženě na parkoviště, kde se hodně mění ty. A pokud by byl použit třeba ten systém toho zatrakněného prefabrikátu a došlo tam potom následně k úhynu, tak je možné to dosypat a Tak, jo. Je možné potom dokoupit vyloženě jenom ten prefabrikát jako
kus za kus, nebo nemyslím celý ten rošt, ale jenom tu zeminu s tou sazenicí nebo s tím travním semenem. Tak. Tam se, jestli jsou ještě nějaké další dotazy k těm zatravňovacím systémům. Mě u toho vždycky napadala akorát ta otázka toho, jak je tam řešeno především teda ta filtrace, protože vůči všem projektům, kdy bylo vlastně řízené zasakování, tak vždycky zazníval od správců komunikací ten argument, ale co když tam dojde k úniku ropných látek a to nemůžeme přece pustit jako do zásahu, tak tahle ta věc tady asi byla vysvětlena. To znamená, pokud je to doplněno tou filtrační vrstvou, tak z tohohle pohledu vlastně není problém a může to být použito na běžné komunikaci. Mě napadlo, jak se to dá právě, když třeba potřeba udělat tam někde rigol nebo něco, jak se to dá vyndat a zase zandat zpátky, jako jestli se musí začít od kraje nebo se dá od prostředka? No, vzhledem k tím zámkům se to musí rozebrat od kraje, protože ten rošt takhle nevytáhnete nijak, takže je potřeba to rozebrat větší plochu. Pokud by docházelo k nějaké třeba opravě té vozovky časem, samozřejmě to se stane, je třeba to rozebrat prostě od kraje, protože nějak jinak ten rošt nejde vytáhnout, jedině s tím, že byste ho poškodili, ale tím si vlastně nepomůžete, protože zpátky zase budete muset skládat do toho kraje. Tak pokud jsou to všechny dotazy, tak já vám moc poděkuju za pozornost. Opět tedy děkuji oběma prezentujícím z firmy ASIO za nás všechny. Děkujeme. Děkujeme.